Tak ahojky, ahojky všichni, vítejte u nového videa. Já jsem zase v autě, byla jsem na takovém pidi nákupu v Bile. Opravdu jenom to nejdůležitější, protože chci večer pít jahodový řezy a zjistila jsem, že nemám zakysanou smetanu, kterou teda běžně nekupuju, tak jsem pro ní skákla. No pak jsem se ještě zastavila v Pepku, jestli tam náhodou nebudou mít nějaký ty košile pro syna. Tak košile tam teda neměli, měli jenom fakt pro malé dětičky, ale koupila jsem tam dvě trička pro prostředního. Já vím, že jsem se zařekla, že už v tom Pepku žádný trika nekoupím, že většinou po vyprání a po vysušení se mi přetočí švy, je z toho takový hadr. Ale je fakt, že prostřední syn, ten má vlastně asi 170 velikost, možná i trošku víc, někdy kupuju už i v pánským, s někdy už i M-ko a oni právě to dětský, těch 170, to už nikdy moc nemají, nebo 176, a když mají, tak nemají skoro žádný výběr. A v tom pánském už je to docela velký rozdíl v ceně, takže jsem si řekla, že to zkusím. Měli tam je trička za 60 a za 90, tak jsem vzala, myslím, jedno za 60, jedno za 90, to vám pak doma ještě ukážu. A udělám zase pokus, jak to bude vypadat po vyprání. Takhle na léto, na prázdniny, třeba na doma jsem si říkala, že to bude dobrý. Jestli mu to teda nebude už malý, protože mi přijde, že roste snad každým dnem. No a pak jsem se ještě koukla do HMK. Tam měli v dětským taky docela slevy. Něco malinko jsem jenom natočila, měli tam asi jenom dva stojany s těma slevama. Líbily se mi tam docela šustákový bundy, který teda ale jako nepotřebuju, ale ty mě docela zaujaly. No a koupila jsem teda nejmladšímu tu košili. Jako nebyla to úplně moje jako top představa, ale říkám, vlastně on si to veme jednou, dvakrát a pak co s tím. Akorát mi přišlo, že teda ty košile byly teda ve výprodeji a přišlo mi, že absolutně tam nesedělo číslování, že byly nějaký obrovský. Že když jsem si vzala tu velikost 12 let, tak mi přišlo, že bych si to mohla rovnou oblíknout a odejít v tom, že by mi to sedělo. Takže jsem to tam pak nějak různě porovnávala, něco jsem teda vzala a tak ta košile stála asi 170 korun. Tak vám to doma jenom ještě narychlo ukážu. Takže teď vrčím domů a večer budu péct takový super jahodový řezy, který už jsem dlouho nedělala, těším se na ně. A já pořád, co je to tady za zvuky? Ty jsi byla v myčce. Že jo? Já se teď dívám a říkám si, to je špinavý nebo čistý to nádobí? On to někdo už umyl. Hlavně nenápadně, Lili, viď? Hlavně se neprozradit. Tak to zavřem, jo? Ona sem teď nejde, protože už ví, že všechno volízala, že už by tady nic nebylo. Já jsem si sem dala ty dvě trička, co jsem teda koupila v tom Pepku. Je to velikost 170, tam to myslím má jenom do té 170. Někdy mývají třeba v jiných obchodech i 176, myslím třeba v CAčku, ale pak ve finále tam třeba nakonec vůbec nic nemají, nebo každá ta velikost je jiná, někde 170 je jako 176. No tak já jsem to zkusila, synovi to je teda akorát. Takže stejně by to bylo jenom přes to léto, protože hrozně roste. Takže tohle stálo teda 60 korun. A tohle to je nějaký Superman. Prej máme, proč kupuješ dětský? Proč kupuješ s dětským nápisem? No jo, no tak. Pardon. Ale je taky dobrý. Takže já budu zítra prát, až zítra, až přijede Kuba z výletu,
Tak potom vám řeknu, jak to přežilo praní a sušení. A tohle je ta košile z HMK. Původní cena je tady 499 korun a bylo to na 169 korun. Ale přijde mi ta košile taková nějaká hrozně velká, takže jsem vzala o číslo menší. A když Kuba přijede, tak si to vyzkouší, takže zatím tam nechám tu cedulku, kdyby náhodou bylo potřeba to vyměnit. A já vždycky dělám, že jim takhle kupuju tu košili na konci roku a mají to potom na vysvědčení a většinou pak ještě třeba na Vánoce. No, my teď tady máme s Lílinkou takovej sobotní klídeček na terásce. Já jsem skoro sama doma, manžel ten je teď na několik dní pryč, pracovně, nejmladší syn je na tom školním výletě. Prostřední syn ten šel na oslavu narozenin ke kamarádovi, nejstarší ten si před chvíli přišel pro jídlo, takže o tom teď taky neuslyším. Takže já jsem si tady teď sedla, že si budu chvilku číst knížku. Dám si k tomu zmrzku. Je to ten slaný karamel, ten high protein z Lidlu, který mi moc nejel, ale přišla bída na sedláky, honí mě mlsná. A nic tady není, takže jsem si vzpomněla na tu zmrzku, manželovi nechutnala, takže zbyla. A včera už jsem jako trošku měla. Dneska pokračuju a zase teda musím říct, že tak špatná není. Akorát já nemám ráda tu zmrzlinu úplně studenou. Já musím si to nechat chvilku povolit. Protože já to nemůžu jíst studený, mě pak hned bolí v krku. Lilinka mě furt pronásleduje, protože je čas její procházky, ale protože dneska je teda asi 30 stupňů, takže půjdeme až večer. Jeď. Tak jsem jí dala tady takovou podložku chladivou nebo chladící, je to z Kauflandu. A bylo to teda docela kup roku, kdy jsme měli takovou skiku, ale ta vydržela chvíli v létě a pak přes zimu se já nevím, ona tam je nějaká chladící kapalina nebo nějaká kapalina je vevnitř. A to nějak vyteklo a prostě bylo to už na vyhození. Tahle z Kauflandu už nevím přesně, kolik stála. Byla teda dražší jak ta z Kiku, ale už ji máme druhý léto a Lilinky je to úplně nejoblíbenější podložka. Hlavně až pojedeme třeba v létě k moři nebo prostě do vedra. Tak ona na ní si vždycky hned lehne a má ji fakt ráda. No, a já si jdu číst. Nesmím se tady moc teda jako rozhlížet okolo, protože na mě tady kouká všude práce. A schválně mi řekněte, nebo napište, jestli taky čtete Lenku Lancovou. Já už ji čtu někdy od 12. A ona dřív psala hodně pro takový náctiletý slečny. Většinou ty hlavní hrdinky byly třeba středoškolačky. Ale postupem let začala psát právě i pro starší, třeba v mém věku, že třeba ta hlavní hrdinka už je třeba ve středním věku, má už i větší děti. Takže to je úplně skvělý, že vlastně já jsem na ní tak jakoby vyrostla, dospěla a čtu ji pořád. Škoda, že teď už moc teda nevydává, no. Takže mám od ní skoro všechny knížky a vždycky v létě čtu jenom Lancovku. Zimně detektivky a přes léto Lancovku. To je taková oddychovka. Takže zrovna tato knížka Život na ostro je super. No, Lilia, na procházku půjdeme až večer, jo? Jako včera. A večer budu dělat ještě ty řezy, teda. Až nebude takovej hic. Lili, je to pohodička? Je to pohodička? Když já měla tu zmrzku, tak ty si vemeš kostičku, jo?
Tak jo. Tak, máme už asi půl sedmý. Venku je teda pořád neskutečný vedro. A já se jdu pustit do těch jahodových řezů. Úplně ideální je ty řezy dělat takhle na večer a dát si je přes noc do ledničky, ještě trošku jako stuhnout a nejlepší jsou druhý den. Budu dělat řezy zase z poloviční dávky. Kdo na mě koukáte už delší dobu, tak víte, že já často dělám různý koláče, řezy, všechno z poloviční dávky, protože bychom to doma všechno nesnědli a tohle bude jenom tak ke kafi. Manžel se zítra vrací z takové pracovní cesty, tak chci něco upít, aby se měli něco doma dobrýho, na přivítanou. A taky mám už jahody ze zahrádky a potřebuju je sdělat. A ty jahody jsou na to naprosto luxusní. I když klidně můžete použít i ovoce z mrazáku, a nebo klidně i kompotovaný. Já jsem třeba tyhle řezy často dělala s mandarinek z plechovky a je to vynikající. Takže vlastně se udělá takovej piškot, na piškot se dá ovoce, na ovoce se dá směs, je to takový pudinkový krém se zakysanou smetanou a nahoru se dá ušlehaná šlehačka a čokoláda. Původní recept celý dávky je teda na plech asi 30x40 cm. Já to budu dělat teda z půlky dávky a chce to nějaký hlubší plech, protože tady se nám bude pít ten piškot a pak se to na to bude vrstvit a krájet na tom. Vyložíme pečícím papírem a jako první začneme piškotovým těstem, ale úplně jako první já udělám to, že si dám převařit jednu šlehačku. V tom receptu to není, ale já vždycky, když se někam dává šlehačka, tak ji převařím. A pak, aby se dobře vyšlehala, i když teda budu používat stužovač, tak je dobrý, aby byla vychlazená, tak aby mi stihla v ledničce se ještě vychladit. Tak už se mi to vaří, takže já to jenom takhle nechám provařit a stáhnu to. Nechám trošku vychladnout a potom dám do ledničky. No a začnu si připravovat ten piškot. Já vám ještě přesný recept dám do popisku videa. Takže budeme potřebovat polohrubou mouku, cukr krystal, vajíčka, řepkový olej, nebo jaký používáte olej, a vodu a kypřící prášek do pečiva. Z bílku si vyšleháme sníh. Já teda ty bílky budu dělat v ruce, nebudu je dávat do robota. V robotu si udělám těsto, takže smíchám žloutky s cukrem, pěkně do pěny, no a potom pomalu přidám olej, vodu a polohrubou mouku s kypřícím práškem do pečiva. Thank you.
Tak, troubu jsme si předehřáli asi na 180 stupňů a piškot budeme péct zhruba tak 15 minut. No a já si mezi tím jdu připravit ten vanilkovo-pudinkový krém. Tak, uvaříme si takový trochu hustší puding. Na 1 litr mlíka jsou 3 pudinky. Dám vám to do popisku. Pak, až ten puding bude uvařený, tak ještě do horkého se dá lžíce másla. Pak se nechá puding vychladnout a přidá se do něj zakysaná smetana a moučkový cukr a vyšlehá se do krému. Tak, piškot mám upečený, puding se mi chladí, šlehačka se mi taky chladí a jdu si připravit jahody. Tak co, Lili? Už je líp? Už je venku líp? No. Tak nám se to tam všechno teďko chladí. Takže já jsem si řekla, že ještě půjdu rychle zalejt zahradu. Hlavně teda rajčata a ten můj nový záhonek. Protože tady už strašně dlouho nepršelo. Víš, Lili? Pomůžeš mi? Lili? Tam jsou ptáčci. Lili, ty piješ z té konvice. Holka, holka. Tak tady u těch keříčkovejch už jsem si posunula ty pásečky, protože teď hrozně vyrostly. A já vlastně vůbec nevím, jestli se taky vyštipujou. Já jsem četla, že se keříčkový nevyštipujou, takže to nedělám. Ale nevím, jestli to je dobře. Tady už mám dokonce nějaký rajčátka. Ale nevím, má to tady nějaký fleky. No, nevím. Vždycky to vypadá tak slibně a pak skoro žádnou úrodu nemám. No, nevím, co tam vždycky udělám špatně. Asi bych je měla taky trochu pohnojit. No, tady mám ty jahůdky, z kterých budu dělat koláč. A pak mám ještě u bazénu, mám jeden záhonek. Tady to už tak jako trochu končí, mi přijde. Protože ty byly docela brzo a teď nastupují ty u bazénu. No, takže ta gaura s obytá je v pohodě, ta se docela rozjela.
a vypadá to, že teda poroste i takhle hezky nahoru, ale je taková trošku víc rozložitá než ta moje druhá bílá. Tohle je ta jedna malinkatá z toho e-shopu, ta taky je dobrá, to je ta růžová. No a tohle je ta bílá a ty se holce nevede. Tohle už asi je nějaký uschlý, jako nevím, snažím se ji zalejvat, ale s touto vypadá bledě. A ona je taková i trošku jako, taková jako slabší, tenčí. To samé jak ty dvě lupiny. Ta jedna je úplně krásná a už skoro kvete a tu druhou mi hned asi ožrali slimáci. Takže ta nic moc, nevím, jestli se ještě zpamatuje. No a nevím teď, jestli to je vidět, ale už jsem všude zahájila boj proti slimákům, plžům nebo plzákům. A ty zelenkavý granulky jsou to teda trošinku jiný, než jsem měla loni, ale chtěla jsem něco rychle, mělo pršet a měli v obě na ně akci, tak jsem vzala jiný. Ale jsou to taky takový ty, co neškodí domácím mazlíčkům a ježkům. No a už mám na ně políčeno. Ale vidíte, jak ta země je úplně... Vidíte, jak ta země je úplně popraskaná. Tady tak dlouho nepršelo. No a tohle je ta zmarlika. Tu se vám určitě už ukazovala několikrát, ale jenom když kvetla. Tam měla takový hezký kuličky. Lily, ty jsi našla ten míček. Ty jsi ho vyčmuchala. Lilina našla někde míček. Já jsem jí ho tam schovala za kůlnou, jak jsem dělala ten záhon. A ona se teď někam ztratila a najednou tady čumí s míčkem. Jenomže on je pěnovej a ona ho rozkouše. Nebo už ho teda jako napůl rozkousala. No jo, že to je teď její kořist. Ona to je její kořist. Dáš mi ho? Lili. No, přines. Prdlajs, viď? Lili. Přines. Velký prd. Jo, takže vidíte, jak ta zmarlika zase narostla. To je síla. No a všude vidím práci, no. Plevel, samý plevel. Tady to chce. Tohle je ten pustoril. No, jak jsem si taky kupovala v zahradnictví, jak jsem vám ukazovala. A můžu říct, že jako vyloženě nadšená z něho zatím nejsem. Uvidím, jaký bude příští rok, ale už mám pocit, že jsou na něm šice. Nebo něco na něm bylo. Teď to tam teda nevidím.
ale je takovej jako divnej. No a samozřejmě všude ten plevel. Tady mi chybí kus tý černý textílie. No a samozřejmě přeslička a plevel. Všude plevel. Tenhle smrk, ten začal reznout, tak jsem tam dala hořkou sůl. Vypadá to docela dobře, že to nějak nepostupuje. No, fuj, no, už to máš v hubě. Fuj, Lily, nech to, podívej. Fuj, tady bylo. Lily, kdo to udělal? Kdo to udělal? Byla to Lilina? Taneček, šup. Ty je vedro dneska. No, takže všude je plevel. No, ještě jsem vám chtěla ukázat tady tu nádheru. A to je... Teď se nejsem stoprocentně jistá, protože já si šíleně pletu dub a buk. Nevím proč, ale tohle je podle mě buk. Převislej buk, nádherný červený. Nebo fialový. Strašně mě mrzí, že jsme ho dali takhle dozadu na zahradu, kde ho jako nevidím, protože je tak krásný. Ten by fakt byl hezký. Tamhle koukám, jak roste trošku nahoru. Ten by tak krásně jako vyniknul vepředu, jo. A tady na tý, do tady toho koutu já ani moc nechodím. A to je škoda, no. Ten je fakt nádherný. Když ještě tady bude nějaký pes, tady je veselo. Na to, že je asi 8:45 nebo 8:30. Jo, a tohle je ten tavolník. To je ten tavolník, co jsem si dokupovala mezi ty dvě borovice, jak mají sousedí posezení. Nevím, jestli to je úplně přesně ten, protože jsem říkala, že vím, že jsou dva druhy. Tak to je on, je takový hodně nenápadný. No a tenhle ten keř, to je takový nějaký ten typ jalovce, jestli si to dobře myslím. A to jsem vlastně měla pod tou třešní, to jsem likvidovala všechno. Tam byly takovýhle keře. Tady už mám trošku rybíz, ale tady už se nedaří, protože když jsme to sázeli, tak ty tuje byly malý, ty dělají stín, takže tady už se moc nedaří, tak mám u bazénu nový dva stromečky. Ty tam furt sedíš s tím míčkem. No a tady mám záhonek u bazénu. Jahůdky. No a jsou tam, jsou tam. No, chtěla by to otrhat, protože zase ty slimáci, ty jsou všude. Naštěstí v tom vyvýšeným moc ne, tam asi blbě se jim leze, ale tady bohužel jsou. A tady mám trošku měsíční jahody. No, tady ten živej plot, už by to chtělo ostříhat. Jestli kam se člověk podívá, tak tam kouká práce. Takže lepší je se moc nerozhlížet. Věděli, radši se nerozhlížet. Přichyť se na příčinu. Jenom to otevřu, pro něco si jdu a už je tam. Lilinko, tam už nic není. Teď už si to všechno vylízala. Tam moc nepřibylo od oběda.
No, tak se podívej, jestli náhodou něco neukáplo. Zavíráme. Jdi už. Lilino, už jdi. Mazej. No, a jako ono je skoro 9:30 a venku tma. Já vůbec nevím, co jsem tady dělala celou dobu. Takže piškot s jahodama, šlehačka a tohle je ten puding, který je smíchaný nebo vymíchaný se zakysanou smetanou a moučkovým cukrem. Tady jsem udělala chybu s tím pečícím papírem. Já už jsem dlouho tenhle řez nedělala, takže jsem to zapomněla. Musím si to tam poznamenat do receptu. Lepší bez toho pečícího papíru, jenom to třeba vymazat máslem nebo olejem, vysypat moukou. Takhle se mi to neudělalo úplně až do těch krajů a teď mě tady ten papír docela štve. Já jsem ho trošku jako nůžkama odstřihla, ale je to teď takový okousaný, takže jako moc reprezentativně to nevypadá. No, to je jedno, je to jenom pro nás. Takže teď si na ty jahody dám vrstvu pudinkového krému a úplně nahoru rozetřu šlehačku. No a nahoře se to ještě může posypat čokoládou. No a ještě mě napadla jedna věc, že tam nenastrouhám čokoládu, ale našla jsem tady jednu delisu, nebo výborná je taky margotka, ale tu teda nemám, tak zkusím tu delisu. Tak Lili, za to, že jsi mě tu takhle hezky hlídala, tak dostaneš odměnu, jo? Dáme takhle čelenku, aby ti nevadily ty uši, jo? No a kelímek od zakysaný smetany, ten bude. Ten bude úplně vyleštěný. Tak co? To je dokonalý. Dokonalá čistota. No. To je celý, Lilinko. To je hotovo. Tak, sundáme čelinku a můžeš jí zušpinkat. Ona čeká vždycky večer, až si sednu na gauč a pak jde spát. A já tady furt něco dělám, viď? Tak ani nemohla usnout. No a my teď jdeme naproti Kubovi na nádraží. Vzala jsem sebou Lilinu. Sice je teda dneska mega vedro, ale docela to fouká. Už se na něho těšíme. Tak co, Kubo? Dobrý. Těšíš se na počítač, viď? Pan učitel to taky přežil. Nic se nestalo, vrátili se všichni. Takže úspěšný výlet. Yeah,
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'm never. Tak a já tady mám vypraný a vysušený ty dvě trička z Pepka. Tohle je to levnější, to za 60 a to by řekla, že to přežilo docela dobře. Jako ty švy, nevím, jestli to bude vidět. Trošičku, na dílku se to teda trošičku srazilo, asi tak o 2 cm, ale je to, to beru jako, že to může být. Tohle je to za těch 90. A tam už teda je to trošku horší. A to by řekla, že je i takový širší. Takže za mě to levnější vypadá líp. Ale čekala jsem to popravdě ještě i horší. Takže jako za mě relativně dobrý. Ještě, jestli Lila přijde ještě jednou.